matto, sarjakarsittaja 5 kiloa kategoria Defiance-kirjaus. Risto Marino, Valkeria Bulgaria, Aleksei Vishin, Venäjän Rasmus. Pojď tu pravou ze spod! To je ono, šlápni do toho! Tak, to je ono! Bacha, hezky, to je ono! To je ono, Artur! A hezky, zase! Opatrně a tu pravou! Pojď, Artur, to je ono, to samý, Arči! Nevyhovuje mu to, jeď si tou pravou! Jeď si tou pravou! Pojď, Red pasiv! To je ono, Arči! Pojď, Artur! To je ono! Pojď, jdeš! Pojď, Arči, děláš si. Artur, pojď! Artur! Jo! Nebo no, Arči! Arture! Artur, šlapej, musíš šlapat! Nevyhovuje mu ta pravá! Vem si tu ruku spodem! Pojď tu ruku spodem! Tak, to je ono! Ze spoda pořád, pojď! Red pasiv! Red pasiv! Bacha, ať neulítne! Pojď, Artur, pojď! Opatrně! Red pasiv! Red pasiv! Red pasiv! Red pasiv! Pojď, Artur! Pojď za něj! Red pasiv! Pojď, Arči, spodem! Ze spoda, Arture, pojď! Jelno! Artur, pojď, pojď! Rádi, blávo, rádi! Arči, už je může, pojď! Pořádný záběr! Na jistotu, Arči! Pojď, Artur, open! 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 Ještě jednou, pojď! Ještě jednou do autu, hop! Ještě jeden, hop! Ještě švédo, musím porazit.